Tak, no ty vole, hoši, proč je zase dneska takový vedro, můžete mi to někdo vysvětlit? Každopádně, já vás zase zdravím, že jste rožnem, takže nevím jak vám, ale mně se merch teaser líbí jak sviň, mně se ten merch teaser taky líbí jak sviň. A i ten merch se mi líbí jak sviň. Můj humor je tak černý, že bych ho hned poslal sbírat bavlnu. Kurva! Co to je? Já to nepošlu i tady! Okej. Planety. Tyko mě neláká. Ale ta Mikena do píči, ta Mikena bude, če, ta Mikena bude úplně. Takže dneska teda oficiálně oznámený merch. A či já se ještě namažu to? Tu. Víš, on to neostranil to video. Kamo, Martin debil, ale Martine, hele jo, poprosím tě o jednu věc. Zkus nějak jako nepsat moc. Já jsem zrovna dneska pročítal komentáře. Kamo, co tvůj komentář, to je jako pak bolest pro oči. Kamo, a Figi? Figi je pro změnu třeba nejotravnější můj fanoušek. Prostě, hej, není den, aby se mě Figi neptal prostě na unban, nebo na přijetí do klanu, nebo na nějakou jinou ptákovinu. Kdo používá vazelínu? To není vazelína. Každopádně, jsme se tady bavili o tom merči, tak dneska už jste mohli vidět, jak na Instagramu, tak na tom, e-shopu. Tak, já bych hrozně chtěl stream deck, abych si třeba i nabindoval, že bych zmáčkl v prodlížiči, by se mi otevřela požadovaná stránka. Abych to nemusel tady otvírat manuálos. Takže, na Instači už je post a malej leak. Jakoby malej leak, tebe Barče mi řekla, že tady týpek, který nám dělal modela, že vypadá jak socha. Jakože jo, no. Tady malej leak. Takže, 14.8. drop u mě na e-shopu. I na e-shopu je tady o tom prostě banner a potom normálně v produktech. Už teďka, když se otevřete produkty, jakoby e-shop, tak už je tady sekce Xtorgaviazus merch, kde se přesně o půlnoci ze 13. na 14. To znamená přesně o půlnoci, ze soboty na neděli, tak tady dropne merch. Takže tak, dropnu teda dvě trika, bílý a vínový, jedna mikina bez kapuce a pak bude jeden pack obou těch dvou triček za výhodnější cenu. Takže doufám, že se nám to bude líbit, doufám, že to pojede pěkně, doufám, že vyprodáme. A takže v sobotu večer, v neděli večer, připravujte kešáky. A prvních pět objednávek, nebo takhle. Je tady 5 slevových kódů, 5 20% slevových kódů. To znamená, 5 nejrychlejších z vás si může objednat a budete se dostávat na celou objednávku. To znamená, můžete nakoupit klidně za 2 litry a použít kód. Prvních 5 z vás, který stihne použít tady ten kód, ty kódy jsou jednorázový, tak získá 20% slevu na celou tu objednávku. Takže můžete 5 nejrychlejších z vás koupit merch se slevou. Je to nastavený tak, aby za to nešel koupit touchgear, aby za to šel koupit jenom merch a jak říkám, jedno použití, takže pokud vám ten kód nepůjde, tak jste to nestihli. Takže 5 z vás, předpokládám, že bude spát o něco malinko díl, aby mohlo popnout merch se slevičkou. Takže tak, ve dnešní session je 21.24 winrate. Ach jo. Pěkně no, už nebudu otravovat. Ale Figi, tady jde o to, hele. Když se někoho ptáš a někdo ti neodpoví, tak ti neodpověděl pravděpodobně, protože prostě ta otázka nestála ani za odpověď. A ty, Figi, musíš uznat, že každý den mi píšeš do PMka. Buď jestli nemůžeš do klanu, nebo do chatu, jestli nemůžeš do klanu, nebo na Instagram, jestli nemůžeš do klanu. Předtím to bylo to stejný s Unbanem, který si dostal, protože ze stejného důvodu, protože si prostě spamoval Discord, spamoval si mody, ze strany si joinoval, leavoval Discord. Kamu, nebuď pepegáč prostě, nebuď pepegáč a všichni byl spokojen, ok? Pararam pam, pásen začně, kupuju. Lečet, mám radost. Papa, na 13. připravím godlike, tak doufám, že máš godlike koupenej s mým slevovým kódem Xteroga pro 5% slevu. Pro každý video od 14. bude s merchem v pozadí. Jakože bude merch tam, za mnou, ne, proč by byl, nebo jakoby, jako někdy mám tady na té židli, tak jsem měl dřív třeba 2 týdny zpátky vystavený merch, nebo dával jsem vám tím leak, vám, bystřejším z vás, jak ten merch bude vypadat, jo? Mám tady samozřejmě,
Tady samozřejmě do brůdku. Ty popnu do brůdku. Ale v každém videu budeš mít merch na sobě. Nebudu mít v každém videu merch na sobě. To bych mohl mít i teďka. Merch na sobě. Nevím, proč až po releaseu, nebo já nerozumím, co myslíš. Když bych chtěl mít merch na sobě každý den v každém videu nebo na každém streamu, tak to můžu dělat už třeba měsíc. Já mám ten merch tady doma. Já si to všechno řeším sám, všechno si to posílám sám, všechno si to nahazuju na e-shop sám. Já to nemám někde na nějakém centrálním skladu. Bude vypadat svek. A tak já jakoby mám tady asi dvě bílý trika a jedno to vínový, který jako nosím, ale nějak moc furt nevidím důvod, proč bych nosil jenom svůj merch, to je trošku takový cringe, bo jako, chápeš, proč bych jako, já peru trika jakoby každý den, já nemám triko díl než dva dny, většinou, takže bych musel mít, ne, to prostě, ne, ne, no. Zlaté si vše řešit sám, je to strašně starostí, ale za prvý z toho pak máš kurva dobrý pocit, když se to povede. Za druhý je to prostě levnější, že? Je to dost levnější. Je to kurva levnější, jako se to všechno dělat sám. Kolik ti Backshop poslal drinků? Hele, jedno platíčko, takže 10. S tímhletím jich už mám jenom 5. Já jako dávám jedno denně. Jedno jsem dával Barče. Trika počítám 699 a mikiny 1599 až 1690. Ty krávo, to si zvyklej na hodně drahej merch, Dana. To si zvyklej fakt actually na hodně drahej merch. Chat, tipněte si. A nebo jinak, hele, chat, napište mi částku, za kterou byste byli ochotný dát za fakt hodně kvalitní triko a fakt za hodně kvalitní mikinu. Ať vím, jestli od vás čekat spíš jako dis na to, že to je drahý, anebo jestli naopak třeba to pro vás bude relativně jako levný. Protože já už mám tu cenu stanovenou a zajímá mě, co typujete vy, jaký jsou jakoby vaše předpoklady o ceně merče. Moderátoři gratis, aha. To bylo tak jako na druhou stranu. Hele, mikinu asi ne, ale mohl bych pro moje moc udělat nějakou slevičku třeba, teoreticky. 600 trika, 12 mikiny, 500 triko, 12 mikina, 750 za mikinu, triko za 500. To není merch tady, jo, to teda není, no. Jednaká mikina 4 kila, mikina 12, mikina 13, když je fakt dobrá, což bude. Chat je, hele, one moment. Něco zadarmo, aha, ten učitelský, jak prostě klasický Čecháček slyší na věci zdarma. Budete čet prostě. Custom štítky, jo. Xerograva Yazusa Touch Gear. Designed by. Je to 90 na 10 bavlna polyester, je to fakt takový ten, nevím, jestli to bude vidět na tý webs, a fakt takový ten jako úplně ten mega, mega příjemný materiál. A zevnitř tak je úplně brutálně plyšová, jakože strašně moc, jakože úplně kurevsky moc. Já jsem s ní chodil doma bez trika, jenom protože tak strašně jakoby, a tohle je moje mikina, jo, jakoby, není to nějak někoho vaše, nebo jo, to je jako můj kus tady, jsem měl tam na posteli. Ale je to jako extra kvalita, no. Pak jsem sám nečekal, že to dopadne takhle dobře. Nadělám si prdel. A neříkám to jenom tak, abych jako, aby ten merch působil dobře, ale fakt jako jsem byl z toho překvapen. Parapapam, jde už mi k servo figurku, jdi do prdele, líbo, vole. Fuj, to proč bych dělal, nejsem čeklav. A tady, to je mikčavě, který ti bude při 20 stupních teplo, nebo je to ideální na podzim? Tak to je jedno a to stejný, ne? OK, na podzim není třeba úplně 20 stupňů, ale já v ní chodím jakoby večer v létě bývá třeba 15 až 20, jakože je teplá, ale zase jako, když bude fakt jako chladnějc, tak nebudeš třeba potřebovat ten koubunu, si myslím. Teď na sebe, ať vidíme, jak vypadá na tobě. Okay. No. Jakoby. Já zastávám oversize fit, takže má delší rukávy. Že můžete udělat prostě tohleto, což já úplně mám hrozně rád. A já měřím 180 a vážím cca 85. Jsem jako tlustej teďka docela. A tohle je L-ko. A je mi úplně jakože akorát až trošku větší, bych řekl. Jak moc těžký je připravit takhle dobrý merch? Od tvoje, no. Hele, od, já nevím, od nápadu. Hele, nápad, nebo prostě nápady, nějaký návrhy designu. To jsou jako měsíce, než tě jako napadne něco, co si řekneš, ty vole, to je fakt jako dobrý. Nebo aspoň takhle jsem to měl já. Pak nějak tvoje myšlenky. Chat, wait. Pak nějak prostě svoje myšlenky přetavit do digitální grafiky. A aby nějakým způsobem prostě to šlo, že ho prostě použít pak v tom finálním procesu, kdy
prostě, že ta firma, která ti to dělá, tak prostě potřebuje grafický návrh. A pak prostě najít tu firmu jako takovou, najít materiály, nechat si udělat vzorky, někdy na několikrát, že jo, dokud to není tipťo. Já nevím, jakože 3-4 měsíce. Bylo to složitější než Touch Gear? Ne, protože s Touch Gearem tak jsem musel, když jsem začínal s Touch Gearem, tak jsem musel dělat věci jako prostě živnosti, začít řešit socka, zdrávka a tak. Takže to jako se nedá vůbec porovnávat. Ale bylo to jakože podobný zdlouhavý sraní s tím, no. Kdo navrhoval design merče? Já. Já, boys. Mám něco ukážu. Omgče, co jsem to právě našel? Kámo. Já jsem legit našel svůj 2014 Twitter. To co je, kámo? Ne, no fucking way, kámo. Jak to, že ten účet ještě existuje, kámo? Jeden following, 2 followers, 0 postů. Prostě jsem si to založil a ten účet stál od té doby. No ty krávo. Já se poznám v čase na 14.8. Čet, už to jsou jen 4 dny. Já vám chci ukázat něco, čet. Ale chci to stáhnout, protože vám nechci líknout, odkaď vám to chci ukázat. Že čum to je, čet? Reálně ten merch vznikl z tohohle toho. To je kérka, kterou mám na žebrech. A ten design vznikl vlastně jakoby inspirací z té kérky. Jinak to mělo být červený, jo? Je to prostě, bylo to červenou barvou, která, fun fact, moje tělo si řeklo, červená nepůjde a kámo, já mám jako hodně tetování, jediný, co mi tak nějak trošku vypadalo, byly kolena, ale to je, protože tam mám prostě horší kůži. Kámo, mě to tak vypadalo hrozně. Pak jako tam z toho skoro nic bylo z toho textu, takže si to potřebuji nechat předělat a tentokrát černou. A to zase mám, protože jako teďka v podstatě skoro nemám tu kérku už. Ale bylo to fakt pěkný, když to bylo fresh, byla ta kérka. Kámo, je to žebro, takže jak svině. Sroga obaly na iPady. Hele, co se týče příslušenství nebo dalších produktů na Touch Gear eShop, tak že dropneme merch, já jsem do toho teďka dával fakt hodně. Dropneme merch a začneme realizovat několik nových produktů na Touch Gear eShopu. Mám nápadů hodně, mám to už docela i promyšlený a bude hodně Touch Gear věcí. Ať už obaly na iPady nebo celkově jako na třeba Apple, jsou jako jeden z nápadů určitě, no. Pak ještě nějaký jako další accessories, který na první pohled jako můžou přijít jako píčovina a pak si to koupíte a vlastně jako zjistíte, že jak jste mohli žít bez toho. Rozsvíčí X-ko, mohl bych, že? Hodička, kámo, ten iPad vydrží všechno. iPad vydrží všechno. Ale actually mi spadl tyva displejem na zem. Ale já ti říkám, že ten iPad vydrží všechno. Mám ho 2,5 roku a už mám jako trošku odřen kraje, ale už mi jako spadl z postele a z různých jako divných míst a kámo vždycky přežil. A ne, když se nám zamotá kabel do opěrátka od židle. Bude se to furt jmenovat Touch Gear, protože už to nebude jen Touch Gear. Jakže to nebude jenom Touch Gear? A třeba iPady a iPhony jsou co? To nejsou touch zařízení? Nebo nerozumím teďka tady tomu. Vysvětli mi, jak, že to nebude už jako Touch Gear jenom. Tell me. Investoval hodně, nemyslel už na náš ani na rohlík. Tak to není. Ale byla to moje největší, i zatím druhá největší finanční investice v životě, no. Xroga Kulichy. Chat bude. Bude ještě. Ke konci roku bude ještě jeden drop. Ke konci roku dělám druhý drop. Teda samozřejmě, pokud tady to bude úplný provar, tak se na to vyseru, že jo. Ale já doufám, že nebude. A pokud to nebude provar teďka, toho 14., tak na konci roku, nebo prostě v pozdních fázích roku, bude druhý drop. A bude to black edice. A budou to čistě prostě černý kusy, černý trika, černý mikiny, pravděpodobně i mikiny s kapucí. Protože i já chci mít nějakou svůj mikinu s kapucí. Že by teoreticky nebyly kruniky, ale byly by právě mikiny s kapucí. A byly by třeba i kšiltovky a byly by třeba i kulichy. To by byla zimní. Nebo podzimní, zimní, prostě fall winter black edition kolekce, no. Touch Gear je název jen pro věci na touch, ale teď tam bude i merch. Takže, když třeba za rok bude na e-shopu 6-7 produktů, který budou čistě jenom accessories na touch a
maximálně dvakrát do roka na tom stejném e-shopu bude můj merch, tak se to jako nesmí jmenovat jako Touch Gear, kvůli prostě třeba dvou, třem jako dropům merče, který je, nevím, který tam je, já nevím, za jak dlouho to vykoupíte, pár dnů až pár týdnů. Jako, nevím, polož si otázku, jestli to opravdu jako dává smysl. Jako, hele, mně je jasný, že jsi chtěl akorát rejpnout jenom, že je to Touch Gear, takže bys tam neměl mít nic jiného než na touch, ale kamo, jakoby, nevím, já nebudu tamhle platit Real Geek, abych si u nich mohl na e-shopu prodávat merch, když mám svůj vlastní e-shop, jakoby. A logistiku mám taky jako pořešenou sám, se infrastruktury týče, takže nepotřebuju prostě žádného Real Geeka. Je tam štítek Touch Gear, i když to není touch? Chat!